a Ukrajinou, kolem které k nám proudí suchý bezvětký vzduch od východu a... Zas holo mrazí! V úterý můžeme očekávat skoro jasno až polojasno, přechodně i oblačno, ale po celý den beze srážek. Denní maximální teploty vystoupí na hodnoty okolo minus 1 stupně Celsia a ranní bezvětří přes den vystřídá slabý vítr od východu. I ve středu bude přes den slunečno, skoro jasno až polojasno, přechodně i oblačno. Nad ránem s možným výskytem mlh či nízké oblačnosti. Noční minimální teploty klesnou až na minus 11 stupňů Celsia. Denní teplotní maxima se budou pohybovat okolo nuly. Zpočátku bude bezvětří, později začne vát slabý až mírný vítr, který zesílí až na čerstvý a bude od východu až jeho východu. Ve čtvrtek můžeme očekávat skoro jasno až polojasno, nad ránem s možným výskytem nízké oblačnosti, která se rychle rozpustí. Noční minima se budou pohybovat okolo minus 7 stupňů Celsia a denní teplotní maxima již vystoupí do plus 4. Vák bude slabý až mírný jihovýchodní vítr, který se postupně změní na jeho západní. Vše dobré přeje posluchačům Rádia Otava, Zdeněk Vondra. Rádio Otava. Jo, to je teda...